Apa kenapa lo sampai gak lulus kalau gitu? Závěr útočil, tak to se nestalo. Petr Bartoš v hlavě vymyslel, že prostě bude šetřit síly na druhou jízdu a hlavně na superfinále. Takže Petr Bartoš, když jsme viděli, naopak Trmala útočí na Hrušku, tam je boj o 6. 7. místo a Petr Bartoš hodně polevil a je 8. Za ním Manchester a 10. který Miller. Takže teď tady můžeme poslední okolička dvojice Jiroš Krč a Jiroští Pověl, tak v tuto chvíli Martin Krč zachápal a je rozhodnuto. Poslední okolička. Tak a tak to bylo děkuji divákům za spolupráci Jiroš Krč. Který rozhodně pokračuje v tom zajímavém Motor, já nevidím Pavlo Repča. Ojoj. Ale na kompletu máme len dvoch, ktorí prešli zatiaľ cieľom v ďalšom kolečku a to je vedúci Šimonios 53 číslo a Martin Krč 377. Kde máme Pavla Repčáka? Hľadajte číslo 322, 322, alebo nejaká technická závada, ťažko povedať. Takže na tretie miesto sa dostal číslo 71 Pavel Dvořáček, štvrtý je s číslom 121 a Roman Miliuk, piatý číslo 61 Jakub Hruška, potom 814, to je Matúš Tomala a už máme ďalšieho, to je 111 a to je Petr Bartoš. Áno, ten je Pavel Dvořáček zadarmo sa dostáva na trojku, Roman Miliuk, štvrtý, Hruška sa posouvá, Tomala i Petr Bartoš. A máme tady šachovicový pravor pro ty nejlepší.